V dnešním videu si zkusíme další napodobení Pet Simulatoru X. Takže pokud vás zajímá, jaké tahle hra bude, tak se dodívejte až do konce. Takže čau lidi, já jsem Ondis a vítám vás u tohle videa, no a dneska si teda zahrajeme Pet Pose. Sám se zvědavý, jaká tahle hra bude, protože jsem ještě nikdy nehrál. No a právě vy jste mi psali, že si mám tu hru zkusit, OK, takže jsem ji teďka právě začal natáčet. No a máme tady samozřejmě výběr prvního peta, což je úplně klasické tady na tyhle pet simulator hry, takže si vybereme samozřejmě pejska, protože pejsci jsou samozřejmě nejlepší. No a už jsme tady vlastně na mapě. Vypadá to jako extrémně podobně k pet simulatoru, akorát damage tabulka je vlevo místo vpravo. No a co tu máme dále? Máme tady merchanta, no a nevím, jestli ten merchant tady je jako pořád, ale možná můžeme k tomu merchantovi jako prodávat svoje pety. No každopádně jdeme si tady něco na farmy, no a zkusíme otevřít nějaké vajíčko, ať to je samozřejmě trochu zábavné tohle video. No a uvidíme, co tu je vůbec za pety, no a jak se to vůbec hraje tady ta hra. Farmím jako extrémně pomalu, protože přece jenom mám tady level 1 peta, což je úplně to nejmenší, co můžeme mít, no a jsem zvědavý, co dostaneme potom z těch vajíček. Jestli to budou nějaký silnější peti, nebo jestli to budou stejně slabí jako tady tenhle pejsek. Každopádně teďka jsme level upli, jsme už level 2, no a nevím, jestli za ten level něco dostaneme, nebo jestli to jen tak, že levlíme. Každopádně tady item shop, ten je úplně stejný jak pet simulátoru, máme tady exkluziv dokonce vajíčka. Ach jo, co ti, proč ty lidi vůbec furt takhle kopírou ten pet simulátor, když už je tak 10 a všechny jsou úplně stejné kopie, tyjo. Máme tady samozřejmě game passy, což určitě bude úplně to stejné jak pet simulátoru. Máme tady nějaké boosty, no a nějaký redeem code, takže úplně stejné jak pet simulátoru. Co se mi tady ale líbí, je, že vlastně ty megacoiny můžete získat zdarma, že hrajete tu hru, takže teoreticky si můžete našetřit, sice to bude trvat hodně dlouho, ale můžete si našetřit na nějaký game pass nebo na tady to exclusive legacy egg, no a můžete si to otevřít úplně zdarma. Což pet simulátoru samozřejmě není, tam si všechno musíte koupit za Robuxy a není žádná cesta, jak to můžete získat zadarmo, jedině tradením samozřejmě, ale kdo by vám tradenul zdarma peta, co stojí Robuxy, že jo. No máme teďka tady na tuhle vajíčko, na tuhle za 350 kojníků, no máme tady kočku, psa, krávu, prase, potom tady slepici, no a tohle je možná nějaká sova zlatá, OK, takže jdem to zkusit otevřít. Dáme ano, no a uvidíme, co nám padne, no a ta animace teda vůbec není pěkná, lidi, to animace je hrozná. No každopádně aspoň tady máme silnějšího peta, vlastně 6x silnějšího než je ten můj pejsek, takže teďka můžeme zkusit i farmit a myslím si, že to bude rychlejší, ano je to o hodně rychlejší, no a my nemůžeme mít dva pety na stejném, vlastně stejném místě? Aha, můžeme, jenom je to tady trošku takové zabagované mi přijde, takže nastavíme si tady pet sending, jestli to tu je. No a pet sending tu ještě není, OK, tak to je docela špatné, musíme tady po jednom klikat, aby jsme tady mohli farmit se všema petama, což jako nevím, jak by dělali hráči, trvá s 8 petama furt klikat, jo, to bych se asi uklikal k smrti. Takže jsem si všiml, že vy tady můžete udělat revert, co znamená, že vlastně můžete začít od znova, no a dostanete za to nějakou odměnu. Dostanete zase ty kojníky, co jdou koupit i za Robuxy, takže to je super. Zase můžete vlastně farmit tady tyhle kojníky a koupit si nějaký Game Pass nebo ty Exclusive X. Ale třeba jsem tu jako zatím neviděl ještě trading, takže nevím, jestli tu je vůbec trading nebo ne, ale je to zajímavé. Takže tady v téhle hře nedostanu rate od fanoušku a nedostanu všechny nejlepší pety, co tady jsou, takže to je super, aspoň si to užiju pěkně od začátku. Každopádně už teď mi strašně štve, že tady jsme zase pomalí, nemáme tady hoverboard, nemáme tady vůbec nic, nemám tady za sebou své krásné huge pety, takže zase musím začínat oznova, no ale jdeme si koupit další vajíčko, no a furt máme jenom na to nejlevnější za těch 350, koupím si jich víc, no a uvidím. Každopádně lidi, ta animace je fakt příšerná, jako já se na to ani nemůžu dívat, vy tato vajíčko jak skáče a najednou se to otevře, to je, ach jo, to je fakt hrozné, no každopádně jdem si kouknout, co nám všechno padlo, padly nám tady jedna vlastně slepička, která má 7 damage, no a jinak samé tyjo, nic moc peti nám padly, takže máme tady akorát krávu, no a vidím, že jako těch petů moc neexistuje zatím, 18 000
pletu, vlastně to je skoro jak, skoro nějaké exkluzivky, to jo, jak exkluzivky v Pet Simulatoru X, protože těch je taky málo, ale je jich zhruba takhle, no a dokonce je i víc huge petů v Pet Simulatoru než tady tohle prasátka, takže je to docela poměrně vzácné. Já si tady teď equipnu nejsilnější pety, co mám, no a zkusíme farmit a dostat se do další zóny a uvidíme, co tu vlastně v té hře je. No jako lidi, zatím je to tu úplně prázdné, nemknu se si tam tu lokaci, tam vůbec nic není, ale vůbec nic, tam je prostě jenom plocha a farmí se tam, že jdeme si otevřít tady tohle nové vajíčko, co jsme ještě neotevřeli, no a padla nám tady tahle kočička nebo myška se srdíčkem a má 13 damage, ach jo, 13 damage a tohle vajíčko stojí 7,5 tisíce lidí, já budu farmit tak dlouho, že se mi z toho udělá špatně až. Jinak máme tu tady tyhle hitboxy, to jsem si ještě všiml, že když na ně klikáme, tak dostaneme nějaké tady XPčka navíc, což jako ty XPčka furt nevím k čemu, jedině k tomu Riverfoonu a to je tak všechno. No a furt nevím, co je ještě tady tohle, tady jsme ještě nebyli, takže jdeme se tu zkusit kouknout. A je tady napsané huge machine, takže tohle je možná nějaké huge pety, ok, no a jo, tady je nějaký spin, asi nějaký zásných pet, tady je huge pet, ok. Jo, a my si dokonce můžeme tady vybrat nějakou peta, kterého bychom chtěli do huge varianty, což je docela cool, to by se mi líbilo i v Pet Simulatoru. No a za 1 milion tady těchhle kojníků, a nebo za 250 těch kojníků za ty robuxy si tady můžeme vytočit kolem štěstí, no a možná nám tady padnou tíhle dva huge peti. To je cool, každopádně na tohle my teď nemáme, ani nevím, jak se získávají tady tyhle další coiny, možná to jsou nějaké gemy, nevím vůbec. A tady máme pet collection, ok, takže pet collection vlastně už máme celou splněnou, ok, tak to je docela divné, že tady vidíme všechno v pet collection, každopádně tady můžeme vidět huge pety, no a těch huge petů je fakt málo. Třeba tady tenhle pinguin ještě vůbec neexistuje, nebo tady tahle sova taky ne a plno dalších tu vůbec neexistuje, takže tohle je ještě hodně vzácné tady tíhle peti. No a pokud bychom je získali, tak by se byly hodně laky, ale zatím vůbec nevím, jak je získat. To potom je půjde jenom v tom kole štěstí, takže to bude složité. No ale ještě jsme se nekoukli, kde jsme se, tady jsme ještě taky nebyli, takže zkusíme se tady vyjabrit nějakého peta. Jo, to se dělá za tady tyhle koníky, no a my nemáme ani jeden. A ten merchant, zkusíme jít k tomu merchantovi. No a když, aha, my můžeme získávat ty koníky za to, že prodáváme ty pety. Takže jsem tady prodal 3 pety, no a zkusíme si tady vyupgradit třeba tuhle kočičku. No a uvidíme, kolik získáme. OK, OK, 16, no a když ji upgrademe znovu, tak má 20. Takže to je zajímavé, že tady si můžete upgradit ty pety vlastně jenom podle levelu. Takže můžete mít podle mě hodně velký level toho peta, no a potom dává obří damage. Ale jako lidi, upřímně se mi vůbec nechce farmit 75 tisíc koníků na tu další lokaci, protože jak vidíte, tak ta farma je tady strašně pomalá, ale jakože fakt strašně, to v Pet Simulatoru bych to měl podle mě 10x rychlejší tu farmu, no a hlavně bych získával 10x víc koníků. Ale lidi, tak co bych pro vás samozřejmě neudělal, dneska jsme tu od toho, aby se na tu éru pořádně koukli, takže já si tady budu chvíli farmit, no a potom, až budu mít něco zajímavého, tak vám dám vědět. No upřímně lidi, tady to nevypadá vůbec zajímavě, tady je to stejné a není tu vůbec nic nového lidi, to je strašně, až tam vzhledy nějaká čestka nebo nějaký plamínek vidím, no a to je zatím jako všechno, akorát já tady vždycky musím farmit, no a jak vidíte, tak tady ty koníky dávají strašně málo, já teďka už farmím tak 5 minut, dejme tomu, no a furt mám 38 tisíc, což je strašně málo, no hlavně je tu plné všechno předražené, hlavně ti peti nový, jako ty vajíčka, to je strašné, my máme vlastně 20 damage a za to vajíčko jsme dali nějakých 7,5 tisíce. A dokonce mám takový špatný pocit, že všichni peti jsou úplně tam na začátku, takže tu není nějaká další lokace, co bychom vlastně mohli získat nějaké speciální další pety, takže nevím, jestli to má vůbec cenu farmit ty lidi. No každopádně já si zkusím proběhnout zase tady na hodinu, no a zkusím zčeknout ty vajíčko, jestli tam není nějaké za aspoň 20 nebo 30 tisíc nějaké drahšie, máme lepšího peta, protože s tady těma peta se fakt nedá farmit lidi. Ach jo, je tu vajíčko za 50 tisíc, takže tady ještě budu se nafarmit 2000, to nevadí, to máme za chviličku, no a zkusíme si to otevřet, doufám, že nám něco krásného padne.
Tak dobrý, 50 tisíc máme, dofarbíme to tak, super, no a jdeme si to koupit. No teď řeknu vám, že ta hra mi fakt vůbec nezaujala, je to strašná kopírka Pet Simulatoru a ještě k tomu vůbec není zábavné, za mě vůbec není zábavné, nemám tady co dělat. Vlastně všechny upgradery jsou hned tady na začátku, no a já si tady vlastně nic nemůžu odemknout, teda pokud až tam vzadu něco není, což asi bude, ale než bych to odemknul, tak tyho bych tady musel strávit minimálně 3 hodiny. Ale jdem si otevřít to vajíčko, tak uvidíme, co nám padne, animace se tady sekla, no a padl nám tady tenhle vlastně nosorožec, doufám, že to je nosorožec a má jenom 45 damage, ok, jako není to úplně hrozné 45 damage, ale i tak, jak na to, že to vajíčko stojí 50 tisíc, tak by to jako mohlo být trochu lepší. No každopádně, pro vás je tady na farmu těch 75 tisíc na to další lokaci, nás zkusíme jenom testnout, kolik nám to teď bude dávat, no a jako, jak jsem mluvil, že ten nosorožec není tak dobrý, tak nakonec mi docela pomohl s tím farmením, měl jsem to o hodně rychleji, než kdybych ho neměl, takže zkusíme teďka nafarmit tady něco z té nové lokace, no a vidím, že nám to dává úplně nic. No, tady na 300 tisíc by už jsme farmili dlouho, no a upřímně mě se už tady v té hře fakt farmit nechce, takže asi ukončím tohle video. Hodnocení tady téhle hry bych dal tak asi 1 nebo spíš 3 z 10, dáme to takhle 3 z 10, aspoň nějaká snaha tady je, ti peti nevypadají špatně, než jsou to úplně nějací škaredí peti, ale každopádně vlastně je to hra úplně o ničem, když máte Pet Simulator X. Bonusový bodík určitě vám i za ten shop, že si tady můžete vydělat vlastně ty megakojníky zdarma, no a ještě tady za ty rebirthy, kde si to taky můžete vydělat. To je za mě super věc a Pet Simulator by to měl přidat taky, aby vlastně i ti, co nechcou dávat do Robloxu peníze, aby si tu hru mohli užít tak, jako ti, co do Robloxu peníze dávají. No a každopádně já si myslím, že pro dnešní video by to teda stačilo. Pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů. No já se s váma rozloučím, mějte si krásně, užijte si zbytek dne a čau.